Každý chce peníze, ale jen málo lidí dělá ty správné kroky, aby je opravdu získali. To všechno se může velmi rychle změnit. Jako kdysi vynález Alexandra Bella zvaný telefon, který navždy změnil komunikaci lidstva, tak právě dnes je tu kryptoměna OneCoin, která je od dubna 2015 konečně v Evropě. OneCoin je zatím druhá nejsilnější kryptoměna na světě. Tenhle fenomén navazuje na obrovský úspěch nejsilnější kryptoměny Bitcoin, díky které vzniklo v průběhu 4 let stovky nových dolarových milionářů. Dnes je to ale OneCoin, který si drží status nejrychleji rostoucí měny na světě. Během 12 měsíců do projektu vstoupily miliony lidí a z toho více než 650 tisíc partnerů, které rozhodlo aktivně využívat výhod, které OneCoin svým členům přináší. Každý den přibývá v průměru 4 tisíce aktivních členů, kteří společně šíří tuhle obrovskou příležitost. Projekt nabízí jedinečný kompenzační plán, kdy tisíce lidí již vydělává více jak 5 tisíc euro měsíčně a za 12 měsíců vydělává více jak 400 lidí 35 tisíc euro týdně. Měsíční obrat projektu přesáhl 150 milionů euro. S kryptoměnou OneCoin se v současné době obchoduje už ve více jak 190 zemích světa. O tuhle kryptoměnu je obrovský zájem hlavně v nejlidnatější Číně. Velmi populární je také v Indii. Ovšem rekordmanem je Juha Parhiala z Finska, který se svými příjmy ve OneCoin dostal na druhé místo nejvíce vydělávajících lidí v odvětví multilevel marketingu. Měsíčně díky OneCoinu vydělává více jak 1 milion dolarů. S kryptoměnou OneCoin dosáhli velkých úspěchů i bratři Steinkellerovi, kteří v současné době vydělávají 550 tisíc dolarů měsíčně, což je dostalo na 7. místo nejvíce vydělávajících lidí v tomto odvětví. Za období od 1.1.2015 do 25.10.2015 vyrostla hodnota jedné mince OneCoin z 0,1 eur na 2,5 euro, což je více jak o 2400% a měna i nadále sílí. U OneCoin získáváte dva druhy příjmu, peníze za doporučení neboli za budování struktury lidí a ze samotného OneCoin, kde můžete s měnou obchodovat na vnitřní burze. Zakladatelka, majitelka a provozní ředitelka OneCoin, doktorka Muža Ignátová, získala magisterský titul z práv na Oxfordské univerzitě. Druhý magisterský titul má z ekonomie na univerzitě v Konstanz a zasloužila se o titul doktorky filozofie. Zpracovala diplomovou práci na téma korporátní soudní spory v rámci Evropské unie. Je bývalou obchodní partnerkou společnosti McKinsey Company. Má za sebou několik projektů pro Texas Pacific Group. Je bývalou výkonnou a finanční ředitelkou jednoho z největších management fondů v Bulharsku. V roce 2012 byla v Bulharsku oceněna jako podnikatelka roku v kategorii mezinárodního podnikání. V roce 2014 získala velkou cenu podnikatelky roku. Napsala dvě knihy, které přeložila do angličtiny, němčiny a čínštiny. Největší výhodou OneCoin je zejména neomezený zdroj příjmů a finanční svoboda. Projekt je ve světě na úplném začátku. Do Evropy vstoupil teprve v dubnu roku 2015. Jako partner kódu bohatství získáte přístup do VIP sekce, kde naleznete veškeré potřebné videonávody v českém jazyce. Prozradíme vám, jak propagovat do celého světa rychle a zároveň efektivně. Připravujeme různé jazykové mutace v ruštině, polštině, maďarštině, angličtině a dalších světových jazycích. Klikněte na tlačítko pod videem Chci vydělávat. Budete přesměrováni na formulář, kde stačí zadat jméno a e-mailovou adresu, kam vám zašleme videonávody. Jednoduchou registrací se ihned stanete partnery a získáte svůj vlastní kód bohatství. Vstupte do programu právě teď a přidejte se k více než 650 tisícům partnerům, mezi které patří i již zmíněný Juha Parhiala. OneCoin je právě nejrychleji rostoucí kryptoměnou na světě, proto neváhejte a zapojte se zdarma do největší revoluce platidel tohoto století.